No tak jsem chtěl být chytrý a to neprozradit. A jak ty na tohle uděláš? My to děláme to je jenom takhle, Ne, musím to udělat tak, jak to píšou ve vyhlášce. Jak to píšou ve vyhlášce? Takhle to zmotáme, ne? A dáme to tam. Ne, to přijde zasypat dřevo. Jak to bejde, to uděláme? Jo, mašinou, na místo. To je vzduch. Nemuteče. Tak tomu uděláme díru, ne? Ne, to jak to zasype, zkuste pro toho hna někdo. Takový placák. No. Vyjde ti to? Horší, kdyby na to skočila. Auto by nebylo. Jo, no. Pepku, pojď si semka stoupnout a nesmíně trefit tím kolem. Nepustíte! To bude při vázu. Jak to? Protože je to nalisovaný. Tam se udělají díry, ne pak? No, to, když se to zasype pískem. Proč můžeme jít sem trochu? Jeď, baví. Kolik? Takhle jak jede, no. No tak jak jedeš, prej. Cože já čurák jsem si nevzal kameru, vole. To si lopakem. Když se to tady navlíkali, tak budem špěl. Tak točil. To máš obě dva. Co jo? To rozval. Nebo ještě jsme se nevešli. Hlavy malý. Hlavně blbý, že jo? Ten srdel. Tak, maminko, co tam s ním? Tak, Nahoru! já dávám znamení a ty zkušáš. Ty Pepo, ty se taky motáš. Co tady motám jak lacek pod plavem, víš? Jo. Tam jebe sa. Mohl jít zkřičený. To je akce, ty vole. Provázky nevyhazovat, jo? Jo, jo. Jako teď To se použije na balíky. Já Ne. nevím, si všechno. Tam nemám na zase. svázání toho. Jdem do... To jsou speciální vazací provázky. Jo. To ten páte? Ne. My až na tom budeme dělat, tak my toho budeme mít. Tak, tenhle jaký můžu rozvázat? Teď se na něco dolů. Jak to se volá, on to dělá rád. Ale aspoň si to naučíš, jo? Rád zatočí. Dobrý. Víš co, on to nahrává, tak bys to mohl ještě jako komentovat, aby jsme to opravdu pak z toho udělali instruktážní video. A je to poslední vak, který děláš, ještě nám pak řekneš, kterou páčkou kam, jo? A... To přijde. Zamotáme. Zavedeme ho do pokojí. Do pokoji.
To říkám. Tady je něco špatně, nebo trochu dolů, ne? Asi, nebo ne? Silopak. Si opak. Tyvo, tady to nechce zalízt dolů, jak to? Co vy tam, kde jste tam děláte? Tam někdo, Tome. To máši. Tento. Ještě provázky musíme vázat. Nás nešponuj to, Tome, musíš to nešponovat. Takhle, no. A po takových chůzkách. Tak. Tady jsme si auto, viď? Drž balán. I to? No, samozřejmě jsme to nevysypali. Včera jsme jak stápkovali, ne? Jo. To jsme dělali, ne? Dělali adaptér do večera. Hele, přijel a pojídá v jednu. Ty jsi stejně jarý, kdybys to zkusil, tak dneska by ti to šlo. Vole, ve 3, pak vyslal ve 3, pak 5, vole, a bylo hovno. To ještě má takovou foukat. Hele, myslíš, že by ti to dneska nešlo? Určitě ne. Co kdybys to šel jen tak pro prdel zkusit? Ale mám Cože nemáš? víčky. Já ti půjčím. Mám kalátky čuro. Mrem to